Jak to tak vypadá, tak letošní léto se určitě nezapíše do knihy rekordů, kdyby měly být rekordy teplotní a vlny veder a tak dál, to asi letošní rok opravdu tím se vyznačovat nebude. Spíš to tak vypadá, že v kontextu posledních 10 až 30 let se jedná o léto teplotně podprůměrné a srážkově nadprůměrné. Nicméně přesto i v první třetině a v první polovině srpna přijde něco, co bychom mohli nazvat letním počasím. Už od pátku, od soboty hlavně, tak by mělo být takové to léto, že by mělo být přes 25 stupňů Celsia a potom v noci na neděli přijde studená fronta, která přinese asi noční bouřky, nějaký deštík, ale potom v neděli už se to začne se protrhávat a hlavně celý příští týden bude v podstatě letní, mělo by být skoro jasno, polojasno, přechodně oblačno, protože bude oblačnost s denním chodem a teploty by měly být kolem 25 stupňů, 22, 25 a některé ty dny by mohlo být nad 25 stupňů Celsia. Takže léto ještě nekončí, naopak se dá říci, že to bude takový asi jeden z mála klasických letních týdnů v tomhletom letošním létě. Příští týden bude ve střední Evropě ve znamení tlakové výše. To znamená, že bude skoro jasno až polojasno a jen přechodně oblačno, neměly by se vyskytovat také žádné srážky. Bude zkrátka pěkné letní počasí. Vlna veder v jihovýchodní Evropě se poněkud utlumila, v Řecku už nejsou teploty přes 40 stupňů. Za to je dost teplo ve Španělsku, kde jsou teploty kolem 35. Zima na jihoamerickém kontinentu nadále trvá. Na většině území Argentiny v noci mrzne kolem minus 5 stupňů Celsia, z nich se ale vyskytuje jen na horách. Zima v Austrálii se trošku umírnila. Na jihovýchodě území jsou noční teploty kolem 8 stupňů Celsia, jinde kolem 15 a přes den mezi 15 až 30 stupni. Hurikány v Atlantiku se v této chvíli nevyvíjejí. Jediný vývoj tropických bouří je pozorovaný v Tichém oceánu, ale severoamerický kontinent nezasáhnou. Nejsilnější vítr v troposféře se odbývá ve výškách kolem 10 km. Tenhle ten jižní jet stream mezi Afrikou a Austrálií místy dosahuje 95 metrů za sekundu. To je asi 350 km za hodinu.